Takže zdraví vás tento Šulín u dalšího měřícího videa. A dneska si ukážeme, jak udělat RAM benchmark v Performance Test 9.0. Tady nějaké zbytečné info o mé ramce a jde se na věc. Takže, stáhněte si soubor a spusťte ho. Otevře se vám toto okno, tak dělejte přesně to, co já. Tak a teď klikneme na tlačítko Finish. Programeček se nám již konečně zapíná. Zde klikneme na Continue. A pro zapnutí testu zavedeme myš na světle zelené tlačítko Memory Mark, přesněji na Run. Zde jenom potvrdíme. A zase čekáme. Tak, benchmark dokonán a zde vidíme hezké či nehezké výsledky.